OK, a to se roví další, tentokrát máme najelevenší ser, OK. Původně jsem chtěl číst celý Korán, ale nějak se nevydařilo. To video se moc nepovedlo, takže jsem se rozhodl celý přetočit. A dělám se úplně jinýho, protože vím, že by to nemělo pro sledovanost čtení Koránu. 21 minut miliardu přeřeky, OK. Mám se radši co veselějšího, třeba level 9. That's a pretty tight to scam. Mahmoud, can we go hijacking? What? Bro? Bro? Jako musím říct, že to je co fakt zajímavý vizuály tady to. 11 vizuály. 9 z 11 vizuály. Get it? Couple buildings in Manhattan. Obama, I'm your fucking uncle. Co tady to je za fotku? Co to za foto, že jo? Obama 8. A to něco chtěl říct. To je to prostě. No, ty vizuály, já tady včeračník nebudu vyjádřovat, to jsou skvělý vizuály, tady ty songy. Airplane light. Roman Salah. This will be bumpy ride. Put your seatbelt on. I got C4 bomb tucked into my undies. The pilot said. Wow. No to bylo spicy, jako Damn, should have rode my donkey. It's about to get crazy when it's time to pray. Strap grenade to a baby. Allah save me. Happy Ramadan ding dong, everyone. Let me show you what plane flying lessons gave me. Okay, now turn left. I said turn left. For everything else, there's MasterCard. Co to je? Co to je? Proč? Maybe we just got off on the wrong foot. Let's start over. Hi, we're gonna die. Here's the plastic bag for cover, bro. Hope you're in the mood for 72 virgin. I don't mean dudes that get your computer working. I'll explain it in a way that you can understand. Bakalaka samba rap. Jo, to je arabština, to je to, jo, to je lečit arabština, to jsou řešení víc na to, takže to je arabština. Hope you're planning on hearing about great insurance offers, cause this plane's about to crash into some health insurance office. You heard of One Direction? I'm in Al-Qaeda direction. My name is Zain Hussein, I flew a plane on 9/11. Yes, I'm here. Malé. Dobrý vtip. To bylo mu taky to jsem nevím, ale to je jedno. Odpoví to možná se na 5letý holčičky. Počkej, dneska jsou vlastně 15letý. No, že už je to tak 10 let. Hlavní sávy One Direction. I meant to get them back to Yemen for a new car, man. I'm the coolest guy every year at TerrorCon. All the terrorists are like, Oh, he got the telephone. I'm gonna drive a cab. Only got 20 bombs in my pocket. I'm Osama. Sorry for the drama. Where should I drop you off at? Thank you. I'm gonna drop some bags at the marathon up in Boston. Too soon. Shit, I blew To jsou ale efekty. Ty grosu. my balls off. What you know about explosive turban on your noggin? Who you know been getting more hate than Bin Laden? This nigga will fuck your kid and kidnap your parents. One man's terrorists, another man's errand. I'm a bad man, bitches. I'm from Palestine, which is in Afghanistan. I blew up Pakistan with the gas can. Come and find me, everybody. I'm right here. Hide and go seek champion 12 here. I'm selling you Slurpees at 7-Eleven up in Dearborn, chilling with Saddam and his motherfuckers. I lead the Syrian rebellion, motherfucker. I'm in New York on a welfare, mother. They be like, you must pay for 9/11. I'm like, bro, can I pay you in Trident layers? Trident. Tak já si vyjde zavádím Trident layer. I give you free chili gift card and a bootleg Iron Man 3 and an Angry Birds t-shirt. I call that a gift from me to your nation. I call that a full 9/11 compensation. Now we're squared up, and the Kardashians have always worked for me. I just want to get that cleared up. Anyone you see with a turban is working for me. Will we ever see Middle East peace? Nigga, please. They'll always Middle East. Mír ve Blízký východě, co to je za hovadí? Nikdy nebyl mír.
od dob Osmanské říše. Od dob genocid, ok, to není zase tak, to je jako to, že jediná věc, dokážu dokázat Blízký východ v pořádku je genocid, tak je to fakt špatně s tím regionem. Be 1 or 2 jihads at least. Watch me spit the flow, bro. Here we go. I got backhand like Macklemore. What? A bitch walk up and I smack a whore. I'm gonna pop some caps. Homie got dynamite in my jacket. I'm Osama. Get ready for the summer. Shit's about to blow up. I wear the baddest robes. I chill with badass bros like David Allen Coe, Al-Assad and Camel Joe. I wear the baddest bombs. Damn right. I kill America. Kolik Američanů? Ani radši nechci vědět. I win the marathon. Taylor Swift has camel toe. I'm gonna fly some planes into a couple buildings in Manhattan. I'm Osama. Run tell Obama. Let me fly Air Force One. Oops. Thank you. Ups. Ups. Air Force One. Oops. No to není všechno, já jsem si připravil to více. Jo, ještě na sírání 15. holčiček už teď kvůli One Direction. No pojďme s ní pokračovat. Asi na tu verzi je zde ještě další skladba. Ok, tady ok. To je banger. To je banger, majde. To už nějak banger, to bude banger prostě. Já jsem to si přečíst komentáře, takže já musím dělat. Takhle, dobře, to nejsou komentáře, pokud nevíte. Ale tady jsou, a je to vlastně to stejný. Ale je to prostě nějaký koncert, já vím, co to je. Prostě tam jsou komentáře. A jo, mezi tím můžeme se přečíst tohle. A jsem tam to potichu, aby to nešlo nějak. Ale to je tak všechno. Máte v pozadí a... Takže první komentář je... Tohle přátelý holčiče, který brečí v komentáři. Já to viděl o autorovi Rukovi, neznáte Ruku, to je jedno. Osama bin Mohamed bin Abad bin Laden tady je, to jsem nečekal, Osama. Ty lidi jsou dáš jako to už zejde v tom. Takže co, kurva. Ještě tam je. Všichni sám droga. On chce jenom více. Co to je? On chce jenom pozornost. Ale on ji zase vypadá hrozně. Není dobrý zpěvák, není vtipný. A jak je urážlivý. Nechápe. Kdo to kurva je? To je Rugarka. Lidi jsou nasaný na joke. Ty, a potom na to odpověděl. Ty nacházíš život lidí jako vtip. Můžeme si to říct rodinám, u který byli jejich přísnější zabití při 9/11. On nikdy, a možná ještě to, nikdy bránit toho komentáře, Pipigetný Trigger, že nikdy nezmínil ty, co tam odrby přidal. To je nechutný, není to vtip. Tak je to vtip. To jsem mi člověk napsal jako, že lidi jsou našli kvůli nějakému vtipu. OK. Se jim neudělal na 11. To je jedno.
To je jedno. To je hrozný pěkečko. Dobře, budeme naší video, ale tentokrát už to nebylo tady to. To dá se prostě něco originálního, více. Něco inspirujícího. OK, a je to tady. Nejdřív máme, toto video jste už ještě viděli, ale já vám nejdřív prosím tohleto video, který jste asi neviděli. Je to severní věž u Nile. To jste asi neviděli a má to takhle prostě pro zajímavost. A samozřejmě tu jižní věž, kterou jste viděli asi všichni už. To jste neviděli, to video asi, jakože to jsou jako zasínaný video, to severní, že jako to jste neviděli, ale tady video jste určitě viděli. Dobře, jdeme na hlavní moment. It's in the building that, from what you can see. Right. Now, can you see if there's a lot of debris downstairs, Winston? No, because it looked like it inverted. With the impact, everything went inside the building. Inside. The only thing that came out was a little bit of the outside awning. But I'd say the hole is, let me just get a better look right now. Okay, go ahead. I'd say the hole takes about, A to jste si všichni viděli. looks like 6-7 floors were taken out. And there's more. A, počkej, to byl úhel, je to, ale já zkusím najít lepší úhel. OK, nejlepší úhel jsem našel v tady videu, takže tak nějak. Okay. Počkej, tohle ani nešlo vidět moc. Jak špatná ta kamera byla tady ještě. Fakt nejde vidět vůbec. Já se musím pomalit, a to fakt jako nejde vůbec vidět, ale jako... Jak se to vidíte jako čmoukne, když já to nepomalím. A frame ta kamera měla. Pak nevidím vůbec, jo, to byl zřísený. A vlastně, jako moc ani vidět, takže se tak nějak, vůbec to je úhel, dajte mi jaký oni, dobře, dajte takový ten dobrý úhel, takže nějaký ukážu klidně. Tady vidět to druhé letadlo. No letělo ze zádu takhle zádu. Teď to naboral to letadlo. Ale si ho na druhou stranu splanul palivo. Dobře, ale samozřejmě ještě tady jedna taková věc. To nevím dvojčata, to bylo ještě něco navíc. Velk najlevel. A to je tady to už proslavené video. Z té kamery. Krásně Pentagon, tady to narazilo tohle jako, je to hrozně zágonta, ale to letadlo, to jako tady to jde zapítit docela dobře při to z frameu, ale já zkusím najít lepší ještě. Jako, bohužel se nic lepšího není, ale OK. Takže asi tak nějak. Doufám, že se to video líbilo na 11. září. Pokud chtěl žádat like, odběr mi si další, tak který už nebyl 11. září, jen tak mě to někdo zajímalo. Tak čau.